Eduard Kachlička. Důchodce, který nikdy nespí. Nikdy nespí. Byl tady ten Koloník a říkal, že jak budou ty volby, tak se ty lístky mají házet do nějaký urny nebo co, no ale to musíme nějakou sehnat přece. Prosím, ptá Hřbitová. Kachlička, dobrý den, to je Hřbitov. Ano. No poslechněte, máte tam urny? Jako na prázdný, jako obaly na urny, myslíte? No nebo, no jako přímo urny, jestli tam máte. Takhle, jako urny, prázdní obaly jedině. No ano, prázdní, ano. Ty základní, anebo ty ozdobný, myslíte? A poslechněte, to už je rovnou s tím státním znakem, nebo to se tam pak jako dává dodatečně teda? Jakým státním znakem? Na urny se žádný státní znak nedává. Pokud je úmrtí... No a, já, no ano. No, takže se potom dává popel do základního normovaného obalu. Já to chci, jak je to na ty lístky, urnu? Jak jsou ty volby, tu urnu myslím? Prosím, vy jste se dovolal na Hřbitov. No na urny. Já no? Jsem si to našel v seznamu právě. Vás, urny, urna volební, je něco jiného. Urny, máte urny na popel a urna volební, to je, ano, to je se státním znakem a to si musíte zavolat, já nevím, na nějaký obecní úřad nebo na něco takového. Ty urny, jak vy tam máte, to ani nemá otvor teda nahoře. No jistě, že ne, ano. Tam by vlastně ani ten, ani ty lísky, jak říkal Koloník, by tam nešly dát. Ne, no jistě, to ne, to ne. No tak já vás nebudu rušit, máte tam zákazníka, tak se nehněvejte. Ne, v pořádku. To máte do urny asi zákazníka. A máme práci, no. Ano. Tak jo, tak nashledanou.